Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším videem z Game Dev Tycoon. My budeme se pokoušet vyvinout nějaký ten hit. Uvidíme. Minule jsem sliboval, že si možná začnu někam psát různé pomůcky v smyslu, a tohle je dobrá kombinace, tohle je blbá kombinace, tohle tahle hra nepotřebuje, tam to zase jo. No, uvidíme, jak se mi do toho bude chtít. Asi by to bylo dobrý. Dobrý by to bylo, protože bych pak dokázal udělat nějakou super hru. Ale, no, uvidíme. Podíváme se ještě, jestli nemáme něco na vývoj. Máme tady, špion, life, lore, špion, game dev. Že bychom udělali game dev tycoon, game dev strategii. Je, protože jako tycoon jako takový tady není, jako žánr. Tak vytvoříme tohle. Můžu ještě něco jiného vytvořit. Já jsem chtěl něco vytvořit, že jo? Co jsem to chtěl vytvořit? 3D grafika verze 3. 3D grafika... 2D grafika verze 3. Nové téma, lepší uživatelská zkušenost. Easter eggy. Level editor, branching story, to je něco jako ta větvící se příběhová linie, dialog tree, tak uděláme branching story. A ty vygeneruješ zprávu. Smrtící okruh, zatáčka smrti. Ale jo, vydělali jsme tam aspoň půl mega na tom. Lepší než drátem do voka. Bude to chtít něco pořádného, já se ještě asi podívám na to, co máme za hry, abychom navázali. Ježiš, ta strategie si totálně nepovedla. My jsme na ní ztratili prachy. Wow. Wow. Ok. My máme ten play system, že jo? Že bychom něco zkusili na play system. Co na play system? Když já jsem nikdy PlayStation neměl. Co se na tom hraje? Tady jsme vydělali jenom 78 tisíc. Koukám, že romantická adventura na Gamelink není moc vhodná volba. Mohli bychom udělat mladé a neklidné na PCčko. Jako remake. A, to nebylo špatný. Já jsem měl tu, ne? Co jsem to měl? Co bylo docela fajn. Lovec byl docela fajn. Že bychom udělali Lovce 2. By to byl teoreticky Lovec 3, nebo už jsem měl něco takového. Neměl? Tohle. Jo. No, uděláme Lovce 2. Tak počkat. Musíme si to nějak zorganizovat. Lovec 2. Lovecký simulátor. Pak uděláme Mladí a neklidní remake. Mladí a neklidní... po druhé. stále mladí a neklidní. A bude to na PCčko. Máme to na PCčka. A pak něco vymyslet na ten play system. Něco takového. Takže tohle máme vymyšlený, tohle máme vymyšlený. Tohle už... tady to je přesně to, co si chci psát. Racing Casual, tak to vím zrovna. Spíš takový ty druhý věci, jakože umělá inteligence není důležitá u Casual Racing. A co dál? Co tam je dál? To je skvělý combo, tak to vím. Gamelink good. Everyone, jako pro všechny, to si myslím, že v pohodě. Gamelink mohl to být lepší než Gamelink, mohl to být PCčko třeba. No jasně, Everyone Racing, to je taky dobrý, to je skvělý. Takže jo, my vyvineme novou hru. Jsem úplně zapomněl, co jsem to chtěl vyvíjet. Lovec 2. Jo, vidíte to, ale já to můžu udělat takhle. Develop sequel. Děláme to takhle. I když minule se mi to jako nějak nepovedlo udělat nějaký dobrý ten sequel, když si, co jsem to dělal, tu kopku 4, že jo? Jo, jako prachama to bylo dobrý, prachama to vydělalo, ale hodnocení nebylo zase tak úžasný.
Takže takhle. Lovec 2. Malou, velkou... Teda malou. Malou, střední... Dáme střední. A teďka ale spíš otázka. Pro všechny nebo pro jenom pro dospělí? Bude to strašný maso? A nebo to bude... úplně bez krve. Zase dělat střední hru pro všechny, pro jenom pro takhle úzkou skupinu hráčů, jako pro dospělí, to se pocit moc nevyplatí zase. Máme Everyone, Hunting Simulace, platforma a PCčko. Engine VG 3.0, tak 3D grafika verze 2. To se ani nepodíval, to se ani nepodívám. Jakou grafiku jsem použil na ten první díl. Engine nahoru, story quest takhle, gameplay takhle. Tyhle věci. Teď by mě zajímalo, jak to tady funguje, jestli to funguje tak, že čím víc tam toho dám, a jedno, jestli to má nějaký smysl u té hry, jakože třeba character progression u loveckého simulátoru, no nevím, jestli má nějaký extra velký smysl. Tak jestli to funguje tak, že čím víc to tam nasekám, protože to je nový a moderní a vyvinul jsem to, tak ta hra bude lepší, anebo jestli fakt tam má smysl dávat jenom věci, co tam patří. Jakože linear story si myslím, že tam taky zrovna nějaký extra nepatří. No. No. Design. Engine je tech, co? Tak to vyvinu já. Cindy vyvine gameplay. A Brady si nechá tohle. Nový výzkum. Multižánr. Multižánrovky. A... A... Dobrý den, jmenuji se Jason Green a jsem z Gaming Worldu. Doslechlo se mi, že Very Important Games pracuje na nové hře. Byl by se tak hodný a podělil se s námi o nějaké ty informace o vaší současné hře a udělal s námi o ní interview. Tak proč ne? Jaké jsou vaše očekávání ohledně úspěchu Lovce 2? Myslíte si, že to bude dobře přijato? Budeme skromní. Díky za váš čas. Nevím, proč byl takovej hybridní ostravák, ale budíš. Smrtící okruh už je z trhu a vydělal 1,25 milionu skoro. No paráda. Takže, dialogy, to si myslím, že to není zrovna nějak extra důležitý, co? Level design je asi dost důležitý a umělá inteligence. No tak ty jeleni nesmí být úplně blbý, co asi? Jakože, když stoupnu na větvičku a praskne, tak ten jelen musí utíct. Tak si myslím, že jako umělá inteligence, jako zas tak blbý jeleny tam nechceme. No. Lepší dialogy. To určitě je super, no. Mít dobrý dialogy v loveckém simulátoru. Myslím, že fakt ne. Já nevím. Nevím, jak to tady funguje. Jak to, že je to tak vyhypovaný, ta hra? Za 2 měsíce bude Master 5 stažen z trhu. Nikdo nezajímá. Grafika. Grafika je co? Grafika je design asi, co? A co je pak world design a sound bude tech. Tak Cindy bude dělat tohle, já dělám tohle a Yoda dělá tohle. Já jsem chtěl to... Jo, stereo mám vynalezený, ale nemám to v tom engineu. Potřebuji dělat nový engine ještě. To taky potřebuji dělat. Tam dám tu lepší grafiku a stereo zvuk. No. A na základě toho nového engine udělám kopku 5. To bude jak Call of Duty, každý rok vyjde nová kopka. Žádný vodíky už? No hurá.
Vony, hele, nový Vony. Play System 2, no to je krásný. No, jasně, DVD, dobrý, nazdar. Tak, finish. Žádný rekord, rekord tam je? Nekecej. Doufám, že žádný z těch jodů nevylevloval. Ne, dobrý. Tak, vydáme hru, nový výzkum. Video playback a kompaniony s umělou inteligencí, dobrý. Tuhle, recenze, tak to jsem zvědav. Recenze stojí za prd. Jaké to překvapení, že nám poslední dobou stojí všechno za prd. To se mi nelíbí. Develop sequel. Jeď na dovolenou, ty... Pindo. Send on vacation. No jasně. A tebe vytrénuju. Co mu dám? Game Jam. Pixel Cup. Akorát nevím, co to dělá. Tak třeba tohle, je to jedno. Lovec 2 se začal prodávat. A nic moc. A jak se prodává ta... Jak se prodala tahle sta? 630 tisíc jsme na tom vydělali. To není zase tak hrozný, ne? To já si myslím, že to zase tak blbý není. Furt lepší než tahle hrůza. Tak jo. Já jsem chtěl udělat ještě ten remake těch mladých a neklidních. No, hele, tyhle si konzolový ptákoviny mě nezajímají. Ano, už to taky víme, že se náš sequel k Lovci setkal s poněkud průměrnými ohlasy. Nazdar, šáfa! Tak to ne. Cindy má zase nějaký návrh, to je aktivní. Je nějaká její kamarádka asi, nebo kamarád, to nevíme, to je záhada. Je zapletená do organizace, která si dává za cíl dostat více žen do toho průmyslu. No. Hledají sponzora. A myslím, že by to byla skvělá příležitost pro nás. Pomůžeme jim. No když jedna z nich nebude Zoe Quinn, tak proč ne? Ach jo, to já jsem si musel rýpnout. Dobrá, hele, počkej. Ty něco vynaleš. Vynaleš to. A tuhle novou grafiku vynaleš. Proč to nemůžu... Jo, nemám bodíky, aha, to je krásný, no, to je... Nový téma, máme nějaký nový téma, sports, life... sporty, konečně máme sporty. A co bychom dali ke sportu, male? Sport, simulace, sportovní simulace, jasně. Dobrý, tak to vynalezní. A Brady se cvičí, můžu ho vyhodit akorát. Zase nějaká nová Mikronoft. Ne, to je Mikronoft, to je z ruská firma. Dělá na tom Vladimír Brána. Nevím, jak se řekne rusky brána, tak jsem to dal česky. Dobře. Trošku vyděláváme, ale jenom trošku. Doslechli jsme se, že Very Important Games v poslední době sponzorovali... sponzorovali snahu dostat více žen
v podstatě do toho průmyslu. Dr. Z, CEO of Very Important Games, řekl, rádi bychom viděli více žen v herním průmyslu. Samozřejmě, že bychom chtěli více žen. Ach jo. Ježišmarja, můžu vypnout konzole třeba nějak, nebo... Dobře, hele, tak Jouda vygeneruje zprávu. A co já jsem to chtěl dělat to druhý? Jo, mladí neklidí. Já jsem to chtěl, já jsem to měl nějak pojmenovaný, co? Jakože stále mladí a neklidí, nebo pořád mladí a neklidní. Mladí a neklidní po druhé. Něco takovýho. Ten už vycvičil se, tak ho pošleme na dovolenou. Se za chvilku vrátí, než vygeneruje tu zprávu snad. Casual games. Že bychom dali nějakou casual game zase. No, tyhle zprávy už mě neberou. Dobrý, tak ten se vrátil. Jo, Mbox se zdrží, dobrý. Ty už to vygeneruj. Dialog seems to be... No, to jsem taky pochopil, že dialogy nejsou důležitý v loveckém simulátoru. To jsi mi teda toho moc neřekl. Šmaria. To bych se na to teda... Kolik to vydělalo? 336 tisíc. No, držíme se furt kolem těch 2 mega. No to nebude sequel, to bude remake. Takže nová hra. Bude to médium, bude to pro všechny. A bude to... Já jsem to možná dal blbost, že ten lovecký simulátor byl médium, to mělo být menší. Tak dáme menší hru, tohle to bude menší hra. Budou to stále mladí a neklidní. Možná to neuspělo kvůli tomu debilnímu názvu, no, kdo ví. Ne, detektivka, romance. Romance, žánr. Adventura, casual, simulace, adventura. PCčko, samozřejmě, počkej, zpátky. Co mám u play systému? Akce a pro všechny. Casual je úplně na prd. Casual vůbec. Casual je u gamelingu, ne? No jasně. Dobře. Tak jo. Pick game engine, ten nejnovější. A pak musím udělat nový game engine. Pick žánr. Adventura. Jsi to vybral, ne? Tak. Další. Tohle. A vyvíjejte. Story quest dáme na maximum, tohle dáme na minimum, tohle dáme taky na minimum. A dáme tam character progression. Tak, nazdar. No, ani to mega to nevydělalo, no tak. Co se dá dělat prostě. S tím nic neudělám. Dialogy to jsou určitě lepší dialogy, tam chci level design, nic, umělá inteligence, proč? Ne. Tak. Takže, tak to se houpá teda. Grafika určitě, sound zase tak důležitý není, world design budíš, tak. Já budem se s tím párat, prostě něco tam naházíme. Ale další konvence, dáme malou budku, stejně přijde málo lidí, ani se nedostaneme do top stovky. 63, to musí být rekord. Ještě nějaký bodík tam vyleze, dělej. Dobrý, stačí. Tak, rekordy 2, no to je krásný. To je nádherný. Takže to vydáme. Bohatý příběh. V
pozadí, ten příběh, backstory a soundtrack. Soundtrack je dobrý. Takže recenze. No nekecej, desítka. No ty bláho. A osmička, no tak to je. Mě napálej 10 a pak mi dají 8. A 10! A druhá desítka. Třetí teda. Jo! Je to tam? Hele, ty budeš se cvičit. Ona má co? Ona má technologii dobrý, design má na prc, rychlost je taky dobrá. Hele, tak dáme Code Jam, ať že ona nám to vyzjistí, co nám to dá. Technologii nám to dá. Dáme Code Jam. To bude Code Jam, to bude něco na ten, na technologii určitě, protože to je kódování, no tak předpokládám teda, jako, že to bude něco takovýho. Tak šup. We'll be right back.